Gól má pro mě dvě stránky, dvě roviny. Když ho dostanu, tak to není příjemný pocit, který může být někdy umocněný i tím, že jsem se na tom gólu podílel. A na druhé straně, když ten gól střelíme, tak to je velká radost. Já jsem začínal nějak v 6-7 letech v první třídě a potom mě to nějak přitáhlo k tomu fotbalu, kde to bylo jako organizované, tak jsem to šel zkusit a už jsem u toho zůstal. Já jsem to střídal, jestli si dobře vzpomínám, z začátku chvilku na levém beku. Díky tomu, že brankář nebyl a já jsem měl na to postavu, tak jsem skončil v bráně. Absolvoval jsem celkem úspěšně mistrovství Evropy 18 v Anglii a potom mistrovství světa 20 v Mexiku a díky tomu vlastně byl nějaký zájem o mě hlavně z pražských klubů a já jsem se teda rozhodl v tom 83. pro pražskou Slavii. Můj první zápas to byl srpen 83 sezóna, hráli jsme s Vítkovicema a prohráli jsme 0-2. Čili první zápas, první gól, první porážka. No. Z těch zápasů, které jsem odchytal, tak vlastně moje kariéra de facto se nastartovala až na té Moravě. Ať už to bylo 3,5 roku v Olomouci, kde jsem zažil vlastně krásné roky, nejen ještě ve federální lize, kdy jsme nějakého předposledního místa jsme to dotáhli až na špici a zajistili jsme si účast v pohárech. Potom následovali ty zápasy s tím Hamburkem a Reálem. To byla ta éra toho Karla Bricknera, opravdu nádherný roky. No a potom jsem odešel do Brna, kde jsem, mám pocit, strávil 8,5 roku. Myslím, že jsme hráli poledný fotbal a díky tomu jsme přitáhli ty velké návštěvy, které tam chodili za Lužánku. Já jsem začínal ve Slávii a já jsem začínal s takovými fotbalistami, jako byli Karel Jarolím, Josef Pešice, z těch mladších Ivoš Knoflíček, Luboš Kubík. Opravdu těch jmen na jedné i na druhé straně, i na straně těch protivníků je celá řada a je to asi daný díky tomu, že prostě jsem se na té kovíce pohyboval tak dlouho. No.